Takže čau lidi, já jsem Míša, tohle je Terka. Čau. A připravili jsme si pro vás challenge, normální, jakože budeme smíchávat různý šarapatičky dohromady a pak to musíme vypít. Psala jsem tam, ať byste dali 250 lajků a 200 komentářů, dali jste 400 komentářů a nějak 280 lajků, už nevím. No, tak jsme teda se rozhodli to splnit. Takže tady máme ocet, olej, sůl, pepř, máslo, Vejce. museli jsme šetřit. A neměli jsme kakao, tak máme náhražku, kakaový brčko. Ale jsou to kakaový boby. Takže to se pokusíme nějak nahrát, no. Takže každý má svoji skleničku, medvídek půl. Originální. A teďko jdeme teda míchat. Ty mi tam dej olej taky, a ty tam dám ocet. No, já taky mám načatej. Máme problém s otevřením, pardon. Já dost velký. Matema. Otevře mi to. Tak jo. Promiňte. Dobrý? Otevřela to silák. Já vím. Takže. Tak, takhle. Teď mě prosím, jedno rondo. Tady mám víc. Nemáš. Ale mám. Kdo má stejně? Kdo si myslíte, že má víc? Ona má víc teďka, protože to mělo být první. Tak, dobrý. Já tam dám ocet. Prosím, nalej mi. Děkuji. Hele. Tak. No to je jedno, já to zkousnu. Hele, lej. Dobrý. Klídek. Tak. Vypadá to nějak takhle. Není to vidět. Tam je ten půl. Tak, takovou sůl. Dobrý. Teď mě, aby jsme na tom byli stejně, aby se mě nešidila. Tak, teď mi tam dej pepř. Pepř. Jo. Promiň. Tak, a teď já. Já tam dám sobě půlku vajíčka, jí půlku vajíčka. Podrž mi to takhle, ať si to vidět. Dělám to poprvé, neumím to rozvojovat. Bože. No, to tak nechci spadnout. Chceš bílek nebo žloutek? Bílek. Tak tam dej. to je hnus. Počkej. Dobrý. Pardon. Dobrý. Omlouváme se. Tak, tohle je tvoje, ty jsi chtěla bílek, já chci žloutek. Líbí se mi ta barva. Tak a teď bude žloudek. Je to tam, možná i se skořápkama. Wow. Nějak takhle to vypadá. Zatím, To je jestli to moje, vidíte. ukaž mi tady. Tak. Tak a takhle vypadá moje. Jestli... Tak bude problém. Ono se to stoplo. Nestoplo. Pořád to jede. Tak a teď bude kakao. No, náhražky. Náhražka. Bude tepláky. Jsem od bílku. Ještě, no a pokud se to nějak otevřít, tak zkusím to druhý. Mezi tím se tam pokusíme dát máslo. Nevím, jak Ale to bude horší snad ještě než to vajíčko. Jo. Co s tím? Fakt to nejde. Jo, mám to. Skvělý, jak to tam asi. Tak počkej. Ale budu to muset Já už vím. roztáhnout. Počkejte chviličku, počkejte. Kam si máš nožičku? Je mezi gumičkama, tamhle. Ona nemůže najít gumičku, která jí tady leží asi měsíc. Mezi gumičkama. Nemůžu najít gumičku, já hledám nožičku. Tak, já už jsem to nějak tak rozdělala. Jako obojí? Skvělý. Ne, jednu. Haneček. Tak a teď to tam nasypu nějak. Nevím. Nechce to. Počkejte. Takhle máslo, můžete vidět? S vlasama. No. Jo, už mi to... A dám Hele, koukejte, jo, už mi to tam
Tak. Je to divný, jak dělám tenhle pohyb, ale jinak to tam nasypat nejde. Tak, tady. Všechno nejlepší. Máš dárek. Díky, narozeniny jsem už měla, ale Nevím. to bude dobrota. Píšem to do másla. Tak jo. Pokračujeme. Tak, teď tobě. To bude na dlouho. No, já to zatím budu míchat. To je tračka. No, tak Míša mi to zatím zamíchá. Já se asi pobleju, stehnu, pane bože. No, tak z toho si neměla jít. Budeme asi potřebovat tíbl. Míše, prostě tě zkusit. Proč to dělám? Pane bože. A to máslo není rozteklý, takže to bude mňam. Já se pobleju. Už to vidím. Čuchni. Ty vole. To je jako to zkaženýho. Hele, co bylo s tím vejtem? To vajce bylo asi zkažený, já nevím. Počkej, třeba to bylo skvělé. Pardon, já jsem se prostě už neudržela. Míša, zkus to otevřít. Fuj, to nějaký vožužlaný, pane bože. Ty to zatím zamíchej. Takže já už to mám hotový, jo. Tady mám míchačku. To bylo jako schválně. Mi to Míša udělala, jakože to, abych to měla první, abych se musela první vypít. Mám ty nůžky? Jo. Tak teď Míša dojde, prosím vás, pro nůžky. Já si to zatím ten hnus zamíchám. Problém jako já nůžky nemám. No tak, nevím, kdy proto Míša dojde. Vypadá to jako krásně. Vypadá to jako, promiňte, že to řeknu, ale sračka. Takový prachle, Bílá. Ty kousky másla, kdybyste to viděli, je to teda nádherný, jo. Koukejte. Díky bohu, já jsem. Mám to na kalhotách. To jsou moje kalhoty. No. Tak, dobrý. Tak já bych to už jako měla. Ale už mám říct, že se zabaví. Já už to vidím. Pardon. Tak počkej, v čem to není? V čem není kakao? To je strašný. Tohle nebude kakao. Bude. Pane bože, v čem není? Tohle. Protože tady to je žlutý, tady to hnědý. Dala jsem to kakao? Ne. No. Tady je kakao. Tady není. Co kecáš, tady je? Jo, tak se podívej dostat. Kakao. Tak promiňte, no, tak tohle je moje. Tak je to hnědý, ne žlutý. Hnědý, jo, tak se bereš ty. Aha. Chci vám říct, vy jste, až poletím na záchod, abyste jako koukali, kam letím, jo? Ne. Jo. No, tak dobrý, sypu to vedle, ale teď to sypu do toho, naštěstí. Sypeš to vedle. No, to je jedno, ona tady stejně bude uklízet. Jo, zítra jdeme do Plzně, když to neuklidím, tak nevím. To je strašný. Bych tam, nevím, co bych tam dělala. Jo, povedlo se nám to, takže já to rozmíchám. Aby to bylo pěkně žlutý. Děkuji. To víš, já jsem strašně hodná. Pro mě říkám sluše. Jo, přesně. Pěkně ti tam schodím to máslo, aby jsem na tobě nešetřila. To samý si udělám já. No, vy ty teďka co z toho, ještě to se toho ani nepnatila. Ty. No, tak dobrý, jo. Jdeme pít. Zdraví. Prosím vás, já se fakt to dělám poprvé. Nikdy jsem tohle v životě neměla, mám to s Míšou poprvé. Tak mi podejme ten košík na blití. Hodně, tohle máme jako na zvracení, jo. Byli jsme na houbách, našli jsme žábu. Jo, našli jsme žábu, přesně. Jo, takže nám držte palce, aby jsme se nepoblili. Já už nepoblili. Já to asi fakt nepiju celý, takže se vám omlouvám. Já si napiju trošku, ale já na to fakt žaludek nemám, já ho mám. Kdyby se tak cítili, jak to páchne, to je fakt hnůj. To je hnůj normálně, to je jako, já to máslo nesním. Ty vole.
Tohle je můj druhý porod. No tak, tak dál. Tak 3, 2, 1. Fuj. Hnus. Mně se chce blejt. Ale hodně. Tady ne. Prosím tě. Vyšel zákon. A koukejte, jo. Já musím skoro Promiňte, ale já jsem si cucla jako hodně. A teď si vám tak... Beyblade. Koukejte, jako mám husinu. Beyblade. Dobrý, já si jdeš a podleju do peřiny. No. Tak prosím vás, tohle je konec. Jako nevypili jsme to, to byste nedal asi nikdo. I se silným žaludkem, kdo vále by prostě nedal. Tak ne. Takže, a ten smrad, kdybyste to cítili, to vajíčko muselo být zkažený. Muselo. Že to je bylo strašný. Ještě s tím octem. A pepřem? No to nejde. No tak díky a nashledanou. Čau, čau. Čau.